Takže, dobrý den dámy a pánové, dneska si dáme takovou odlehčující hru. Je to Battlefield 3. Hoši, vůbec mi to nejde, neumím se zabít granátem sám, to mi jde docela přesvědčivě. Snad to tady budu dávat, vezmu si tady na to, tu vzduchovku. Tady to. Vůbec nevyznám se v tom. Nebo to. Chápu, mám tady je zabít, jo dobrý, pohoda. Nic nevidím, ježiši! Ježiši! Hoši, tak tohle to ne, dám si bazuka. No tak to jo. Tak to jste Martinovi dali špatnou hračku, hoši. Špatnou hračku. Už jsem na to přišel, pojď, jo, ty jsi se mnou, aha. Dobrý. Chápu to. Pojď sem ty zmetku. To vypadá jako granát. Jo. Pogoda. Stejně jako lehnu. Joši, musíte tady střílet takhle na hlas. Mě to v těch sluchátkách úplně duní. Pojď sem. Já jsem ho asi zabil. Pojď sem. Ne, dobrý, nezabil. Pohoda, už jsem si myslel jako, že jo, asistence zabití, pohodička. Jo! Já jsem ho zabil! První kill. Pojď sem, ty zmetku, sakra. Pojď sem. Počkej, došli mě náboje. Hej, tohle to není hra, mě došli náboje, mě musíte někam přebít. Sakra. Hop, skok, parkour, jedu. Chci nějaký auto, tank, dejte mi tank. Já jsem to nehrál strašnou dobu, hoší. Ale jde mi to docela dobře. Hoší, asi jsem ho sestřelil. Asistence. Vůbec se mi tohle nelíbí, tato hra. Vůbec. Vezmu si tady vás brokovnicu. Špatná hračka, ochu, špatná. Aha. Pojď sem. Ale dal jsem mu jednu ránu. Já si myslím, že v realitě... Jo, jsem živej. Jsem mrtvej. Hoši, medic. Ich bin medic. Ježiši. Tak co si mám vzít? Co je dobrá zbraň? Podajte mi. Tohle to je taky brokovnica. Dejte mi to. Hop, parkour, skok, granát. Všude všechno bouchá. Pohoda. Týpek, který jsem se ho lekl. Kill! Já jsem ho zabil. Kill. Pojď sem. Nepřítel byl zabit. Počkej, nech mě nabít. Nepřítel byl zabit. Ne, tak ty seš... Jo, ty seš vodních, aha, už jsem to pobral. Aha. Dali jste mi špatnou hračku. Tipni. Pre-grenade. Tipni. Hej, tohle se mi líbí s touhleto zbraní, tohle je nějaké dělo lauf z tanku. Střílí to tady na pána. Boom, kill. Ne! Aha, tak to jo. Tak týpek si to tady vybral. Na pána. Ale sleduje ho tam jindám. Boom. Dost, s tímhletím dost, tou brokovnici nejdu už. Střílí to jak, nevím co, víš co, takhle to neseš, vystřelíš a sejmeš obraz za sebou. Tohle si vezmu, co si mám vzít? Skara, ten je dobrý, prej. Ten je dobrý. Grenade! Pojď sem! Aha, ty jsi se mnou, tak sorry.
Jo, já jsem je vyndal. Týpky jsem tady vyndal. Grenade. Ježiši, granát. Ne. Tohle to není sranda, oči. Tohle to není sranda. Pojď sem. Jsem tě viděl. I see you. And I kill you. Ukaž ho, ukaž ho. Ukaž ho, au, co do mě šiješ? Tak jako co to je, tohle to jako jsi strefil přes ten bagr, ne? Tak tyjo, tak tohle to nejde. Pojď sem, teďka si tě tam podám, dejte mi tam tu zbraň. Dejte mi to. Už mi to. Ti to tam pošlu. Ti to tam pošlu. Ale sledujte, tady někdo vyleze a já mu to tam pošlu. Tam je granát. Doufám, že jsem se jmul. Sakra. Hej Joši, v tomhle to musíte mít systém, sleduj to, ale sleduj to, jak tam nabedu, jak na týpka. Sleduj to. Hop. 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 Ty krasovku. Já se směju, jak když startuje motorku někdo, ochu. Pojď sem. Ne, on mi se hodil granát. Ale střílel jsem. Já si myslím, že by se mohl být klidně za USS Army, nebo jak se to jmenuje. Wafle. Ich bin a Wafle. Cook. Teď jsem ho sejmul jsem ho, jsem týpek, sledujte to, kolik mám kilů. Ježiš, oni mě ani radši nezařadili do tabulky, jochu. Mám 7 kilů a 13 úmrtí, pohoda. Jsem tady jak týpek, sleduj to. Jsem zase mrtvej, si děláš srandu, ne? To jsou nějaký špatný vtipy tohleto. Jdu o nich. Nesmíš se tomu podat. Týpek tady šije. Týpek jim tady vrací volovo, tyjo. Pojď sem. Nepřítel byl zabit. Já vím, že byl nepřítel zabit. Zabiju tebe taky. Týpek tady šije s tím, ne? S nějakým rotačním zásobníkem. Týpek tady, tyjo, vůbec to tady nedává. Sleduj to. Ježíši. No! Dobrý, já vždycky zařvu, jak nevím co, je to na pohodičku tohle ta hra. Je to na pohodičku, ale kde jsou nějaký tanky? Jo, já jsem vlastně na deathmatchi. Deathmatch! Zase granát! Hej Joši, tak tohle to už není sranda. Tohle to už není sranda už. Hop. Skok. Oběhnu to jinudy. Hop. Jak to spadnul. Fakt doba, já se sněhu, jak když startuje někdo motorku, ale sleduj to, jak je tady vycamping. Sleduj to. Prej kempit se nemá, ochu. Tak celý týpek je tady ještě. Ne! No tak to ne, Joši. To si děláš srandu, jako co tam děláš? Máš na sobě sovětský brejle a myslíš si, že jsi týpek, ne? Co se stalo? Atomovka. Váš tým prohrál. Ne! Ne, pane bože. Hoši, hrál jsem to tak řekněme 2 měsíce, 3 měsíce naspátek. Jsem 23 level, vidíte to, Mafa 200, jsem výborný hráč, vůbec mi to nejde. Konec kola, jsem spíš konec se svým životem tadyhle v této hře, protože fakt normálně moje střelecké schopnosti i very dobré.
Sledujte to, já vystřelím, trefím obraz za sebou, trefím hydrant, trefím tamhle policajta, trefím tadyhle toho člověka, ale toho protihráče netrefím. Netrefím. Pohoda, už jdem do toho. Hej, tak jako co je, bude se to ještě dneska načítat, jako, nebo tady budu čekat týden. Jako co tohle to je? Co tohle to je? Co tohle to je, jako? Hoši, úplně mi z toho vyhrkly slzy. Koukneme na to, kolik je. Hoši, pohoda. Je to na pohodu. Nevoní, hele, sledujte to, vezmu si tu samou výbavu. Dělej, jdi, mně se to seklo. Ne, dobrý. Tam bylo kolo. Jdu do nich. Já jdu špatným směrem. To chceš GPSku. Enemy. Enemy. Ty jsi se mnou, aha. Jo, už mám nějaký novej zaměřovací tentítko, musíš to tady nejdřív pořádně vytentit. Jsem na to úplně na pohodičku a sledujte, co jsem teďka našel. Sledujte to, robot, hoši robot. Já jsem dobrý řidič s robotem, sledujte to. Jsem dobrý řidič. Ježiš, jsem skočil do nějakého baráku jak Spider-Man tady. Ježiš, co je, teď mě nemůže zabít, nejde střílit do toho robota. Co to je? Aha, hodně zabil, aha. Tak to je sakra už! Vezmu si na tebe taky snajpera. Co je snajper? Co je snajper? Tohle to. Je to snajper? Je to snajper, že jo? Sleduj to, jak je tady vyndám, sleduj to. To nepoberou. Ještě okolo mě proletěla asi raketa, nebo co, nevím. Pojď sem, tě nevidím v tom zaměřovaču! Oku, největší skrylek jsem tady, oku, největší týpek, sleduj ho. Tak seš, nevím co, sakra. Ty, já tě netrefím, když jsem od tebe metr. Kde seš, ne? On tě normálně zaříznul nějakým svým šprhákem, nebo co to je. On mě zaříznul, ochu, a dali jste mi moc špatnou zbraň. Oh, raketa, všude jsou tady rakety. Enemy sniper. On se zabil. Co tam válíš? Doufám, že jsem ho zabil. Doufám, že jsem tě zabil. Tady rozdávám hlavičky na potkání. Tak seš! Tak co to je? Tohle to jít se mnou, ne? Já jsem idiot. Hoši, já celou dobu ležím vedle týpka, který není se mnou! Sakra! Tak to je týpek. Týpek je tady vyndal na pána. Sleduj to, jak je tady vyndám. Sleduj to. Tak seš, co to je? Sakra. Dvojka. To asi bouché. Pohoda. Mám tuhle tu zbraň, klepe se mi to, jak když bych držel palačinku. Pohoda. Úplně z toho tady slzím. Tak co to je, tohle to, nepřítel byl zabit. Zabití za 100. Co to znamená? Au. Jednička. Týpek tam běhal.
Týpek tam někde běhal. Já to vím, no. Hehehe, tak upad. Aby se zakop. Au, tak co to je tohleto? Co to je jako tady tohleto, to tady vůbec nebylo v plánu tady do Blueberry, jakože to tady plácáte hoši. Tak vám asi mrdliká pod kotlikem, ne? Vidíš, já se snažím projít, já vím, že jsem tlustej. Sakra. No tak to snad ne, tohleto. Jseš pěkný? Vůbec se nesnáším. Teďka vám nevypadnul signál, teďka jsem nechtěl to říct nahlas, protože nechci být sprostej. Ale ještě jednou mě někdo zabije a nejspíš budu. Žíší, tady vedle věci někdo uťal. Sleduj to, jak je tady vyndám. Sleduj to, a ty jsi se mnou, sorry. Jsem tě nechtěl trefit. Sleduj to. Jau, no tak to si děláš srandu, ne už! Já se nebudu rozčilovat. Hele, sleduj to, jsem týpek. Jsem živej týpek. Sleduj to, jak je tady všechny vyndám. Cípni. Jo, ty jsi se mnou, sorry. Chcípni. Chcípni taky. Tyvo, týpci tady jedou tady těžký bomby. Sleduj to, jak si tady vyvědí zbraň. A tak to jste mi dali špatnou hračku. Mám tady lehkej kulové duchu, jsem tady jak Chuck Norris na ladě. Roztáhni si nohy. Šikovnej. Jde do toho. Ale sledujte to, tam někdo prostě vyběhne. A já ho tam vykropím. Tamhle to se dá rozbít? Už mě to tady nebaví. Fuck this, tak to jo. Dali jste mi špatnou hračku. Mám granáty, hoši. Dali jste mi špatnou hračku. By byla sranda, když jsem s tím granátem teďka fakt někoho zabil. Už po mně ví ten týpek. Všechny vás tady zničil. Asistence zabití, nepřítel byl zabit. Šikovnej, jsem týpek. Sleduj to, jak ho tady vyndám. Sleduj to, sakra. Teďka mi to nevyšlo, sleduj to znova, sleduj to. Co to je, tohle to jako? Co tohle to jako je? Jste chytrý všichni jak rádia. What? Pánové, já dáme trošičku pískám. Sorry za to, trošičku jaka tady pískám. Víte jak to myslím, trošičku jaka zrovna pískám. Je to na pohodu, sleduj ho, jak ho tady vyndám. Největší typek jsem ho vyndal, ale umřel jsem taky, to je jedno. Ale už vím jak na to. Sleduj to, tadyhle si lehnu, s kulometem. Ježiš, tadyhle bomba. Rakety. Aha, něco po mně šije. Jo, jasně. Oživte mě! Ježíš, jste chytrý jak radiátor, vedle mě ležíš a jako co, že jíš si tam ze mě hranolky? S kečupem nebo co jako? Tak to ne, hochu. Tak to ne. Au, jako odkaď. Jako co to tady tohle to je jako? Tak to ne jako tohle. To tady jakože nehrajou takovýhle hry. Au, dobrý. Zetko.
Pohoda. Nebudu tady kempit, musím běhat. Máte pravdu, nebudu tady kempit. Musím tady běhat. No jo, hoď mi sem momune, tyjo, jsi chytrý jak rádio. Týpek tady ke mně přiběh, hodil se na mě bombu a odešel. Tak to ne, ochu, tak to ne, v tomhle tomu já nejedu. Tak to ne. Ať jsem ho měl? Padák, tak to jo. Hoši, letím na padáku. Na pohodu, ale sleduj to, sleduj to. Sleduj to, jak to sem zaříznu, sleduj to. Nádherně. Pojďte, hoši, pojďte, jdem do nich. Pojďte, jdem do ní. Víš, tyjo, se tady za sebou krčíte. Já zase běžím na špatnou stranu, aha. What's wrong with this here? Wrong is všechno. Tak spadnul. Já tady miliardy nábojů. Nic mě nemůže tady ohrozit. Pojď. Koukněte se na ty týpky, jak tam běhají. Koukněte se na to. Týpek to tady silně nepobral. Au. Ach jo, pane bože, oší, kurňa fix. Koukni se na to. Ne! Ježiš, já jsem to přeskočil. Jsem tak dobrý parkourista, že jsem to až přeskočil z toho. Au. Nevyplácí se kempy další. Tak jo. Ponaučení do příštího dílu. Nevyplácí se kempit. Nevím, jak je to u vás. Ale dneska máme tady první epizodku z našeho úžasného Battlefieldu. Takže do komentářů mi napište, jestli se vám to líbilo, jestli to má cenu točit dál, ten Battlefield, nevím jak to je. Jestli lepší jsou hororovky nebo tohle to tak nějaké, že na oddych. Napište mi to tam, jestli se vám to líbilo nebo ne a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. Tak čau.